chceš, musíš zatím jít. Dvě prohry a vypadáváte ze soutěže. Sylvester Stallone jde opět do útoku. Myslíte, že mi těch 10 let nahradíte dvěma nebo třemi dny? Bojuje nejen o titul světového šampiona, ale především o lásku svého syna, kterého před léty opustil. Vaše žena zemřela dnes odpoledne na operačním sále. V dalším Stallonově akčním filmu není nouze o napětí a souboje silných mužů, atraktivní prostředí mistrovství světa v přetlačování paží, kde nevítězí jen síla, ale i důvtip a pevná vůle. A co ty? Vyhraješ ve Vegas? Sylvester Stallone do útoku.